A že tady je Siga, zdravím vás a jestli máte chvilku času, pojďte se podívat na 29. díl mého let's play na hru The Sims 4. Megan se právě vrátila z práce a co se stalo ještě v minulém díle, tak v minulém díle vlastně jsme strávili celý den v práci s Megan, kde se snažila trošičku flirtovat s Garym, ale on se moc zatím nechyt. Ale chat, ten byl na rande číslo 2 s Dinou a tam to vypadalo o dost líp. Padnul tam nějaký vášnivý polibek a tak, takže mezi nimi se to vyvíjí docela dobře. Koukám, že chat jde Megan přivítat dneska. Ale Megan, jak se směla? Jo, dobře, děkuju. Promiň, já si musím odskočit. Promiň, já si zapomněla říct, že je rozbitý záchod, já to hned opravit, jo? Hned to bude. Teď s Megan. To ještě vydrží chvíli. Chviličku. Já jí dám zatím nějaké jídlo. Pojď si vzít, já nevím, aspoň ovesnou sušenku. A čit si pohne mezi tím, doufám. Ještě taky s tom musel rozbít, zrovna teď. Už to je? Ty jsi rychlej. Tak běž to. Kam šel na Mac? Jo. Pojď prosím tě vyklidit pole, protože Mac to jinak už moc dlouho asi nevydrží. Ok, pojď se podívat třeba na ryby chvilku. Co s tebou? Už máš málo energie, jo? A já mu dám, ať si vezme kousek nějakého jídla taky. Třeba si žáky vzít ovesnou sušenku. Tak jo, posunem to trochu. Šupmek. Tak. Katastrofa zažehnána. V pohodě. A je tady Agnes. A co pak potřebujeme ještě? Rychlou spršku určitě jí dáme. A Čedovi... No uklid to po sobě, Čede, prosím, jo? A dáme mu, ať se asi chvilku kouká. Ne, ještě tohle mohu uklidit. Co brečíš? Co je? Proč brečí? Nechutná sanitární technika. To není důvod k pláči, ne? Tak já ji pak dám sledovat kanál třeba zprávy, ona je taková konzervativní. Já vím, že by se mu třeba líčit, ale to se nedá nic dělat, no. Co to je zahrádka? V pořádku? Hele, už tam mám, že šít, tak běž. Pak to tam asi uklidíš. Sedneme si k Megan a uděláme důležitý rozhovor. Nebudeme vyprávět dramatickou historku a potom bych chtěla důležitý rozhovor, jo? Fajn. Fajn. Megan? Ano, Čede? Mohl bych s tebou o něčem mluvit? No, určitě, o čem? No víš, ona volala Zoe a zašla jsem s svým klukem a jako tak nějak nemá kde bydlet a no víš, tak se mi nabít, že by mohla bydlet tady u nás, kdyby ti to teda nevadilo. Co říkáš, Megan? No? Vážně, Čede? No tak přece by nám tady nevadilo a bydlela by dole. V mém ateliéru. Tak řekni něco. Ty si děláš srandu. Megan.
No, musím si to rozmyslet. Víš, možná, když umeš celou koupelnu, a mohl jsme to říct teda dřív. Prosím tě, a kdy se má nastěhovat? No, zítra, až budu doma. Čede. To snad ne. Víš co, mně je to jedno, je to i tvůj dům, tak i tady klidně bydlí. Jo, dočasně. Jo, dočasně. Ok. Wabarani Zimze, Bayumi, Jaspa Exin, Shamagra, Sublurf Baroda. Děkuju moc, Megan, strašně moc to pro mě znamená. Jo, to je v pohodě. Tak promiň, já už si jdu lehnout, já jsem z toho dneska takový jako citově vyčerpaný. Trošku ona volala a brečela a prostě... No. Nemohl jsem jí to odmítnout, to jistě chápeš. Ne. Počkej, jak si jdeš lehnout? Neměl si uklidit tu koupelnu? Jo, promiň. Jdu uklidit tu koupelnu. Tak, jak je na tom Meg? Všechno v pohodě, akorát ji dáme najíst. A vypadá to teda, že zítra budeme mít novou spolubydlící. Zoe. Už jste si ji oblíbili, protože jsem si ji oblíbila moc. A hrozně moc si, aby s námi bydlela. A tak. A mám s ní jako velký plány. Takže se na to hrozně těším. A jsem ráda, že jsem se takhle vymyslela a myslím, že to bude docela zábava. Tak, Čede, co ještě máš kde umýt? To je umytý, ještě tohle. Umýt. To je umytý. Yep. Tak já nechám Čede ještě tohleto uklidit. A Max si to tady dojí a půjde si lehnout. Dneska trošku dřív. A my tu Zoe teda nastěhujeme sem. To znamená, že že ona až přijde, tak já bych jí ráda sem šoupla nějakou malou postel a potom až se Čet přestěhuje. Ne, až se přestěhuje. Až přestěhuje ten svůj ateliér, tak bychom mohli tady v klidu jí udělat prostě její pokoj, docela i velký, možná by to mohl být jako skoro celý byt, pokud ona na to bude mít peníze. Tak a Čeda pošleme spát taky. Ještě se něco stalo? Rozbila se myčka, nebo co jo. Tak máte zase co dělat hned ráno. Dobrá, takže se na ten velký den, kdy se bude stěhovat Zoe, trošku vyspíme a já to mezi tím střihnu. Tak, Megan už za chvíličku vyspala, takže já ji pošlu do koupelny a pak jsem si říkala, že by si dneska mohla trošku možná zacvičit. Mohla by vyzkoušet ty další pozice. Pozice půlměsíc a pozice trouhelník. A ona má dost času, tak ještě i vzpor na boku. A co si přeješ? S někým si popovídat? Jo. A vylepšit předmět? To ti tady klidně zaškrtnu, to pak klidně můžeš udělat, to mi nevadí. A ježiš, co je zase špatně? Je to všechno vyčištěný, holka. No, takže cvičit, pak si dáme nějakou rychlou snídani, malou, menší, co to je? Cukrový sušenky. To by ještě mohla stihnout, a co by ještě mohla stihnout? Teoreticky možná ještě rychlou sprchu, ale uvidíme. To si nejsem úplně jistá, že to zvládne. A cvičíme. Cože tohle? Pozice trouhelník. No už ty joze je docela daleko, už ty pozice začínají docela jít. Ten někdo po ránu běhá. A tohle je vzpor na boku, jo? Tak. Aha. A už to jde docela... teď jsem ji ztratila. Docela dobře. A jak je na tom Čet?
Čet už se zbudil, opět sebevědomý. A to je dobře, protože teď budu muset sebevědomě opravit myčku. A mezi tím bys měla nějakou snídaní, co tady ještě máme? Ovesný suši. Jo, to já trošku dopucu, než se nastěhuje Zoe teda. Co to je zase za zvuk? Je ta myčka, jo. O, co je? Nepořádek. Aha. Vy si dát spršku. Hele, ona toho stihne docela dost, ona jde do práce ještě za hodinku. Takže já ji tam nechám jít a pak si může klidně sníst ještě něco. Má tady nějaký ovoce? Ještě žádný ovoce nemá. Nic, tak jí dám ještě, ať si sní, já nevím, něco. Třeba rajče. Ne, tak ať si sní tady. Ne, to je moc velký. Ještě jednu sušenku. Tím se tak akorát dorazí. A mám tady papa a hned potom ho, myslím, můžu poslat tady opravit tu myčku. Že se mu nic nestane, to by nebylo úplně nejlepší. Opravit. A už má docela dost peněz. Takže, navíc potom, co se přestěhuje Zoe, tak nějaký peníze nějaký peníze získají. Tudíž bychom se večer nebo odpoledne, až nastěhujeme Zoe, mohli chvilku věnovat zařizování ateliéru. Respektive, ještě nevím, možná, že ho zařídím a natočím to za kamerou a pak vám to třeba zrychleně pustím, to si ještě rozmyslím. Čede, vytři tady, prosím. Uklid tady ten nepořádek. On už je docela šikovný v tom opravování, ani nevím, na kolikátý to má úrovni. Kutilství má na 3 a brzo bude na 4. A Mac už neměl už jít do práce. Nebo co je dneska? Jo, ona je sobota! Tak já bych chudinku poslala do práce a ona je sobota. Jsem já blázen? Tak jo, tak aspoň pomůže Zoe se přestěhovat a taky se seznámí a tak to není špatný, že je doma. To je fajn. Už zase sobota, toto uběhlo strašně rychle. Tady zase něco je rozbitýho. Čede, myslím, že to vylepšíš už. Opravíme to. Takže dneska nebudou žádný peníze, jo. Tak, to je škoda. Trošku. Ježíš, Megan rozbila i tohle. Jako myslím, že Čet se dneska docela zapotí. Až opravíš tamto, můžeš se rovnou přesunout sem. A už může provádět pokročilá vylepšení a může vyrábět odkládací stolky. No tak k tomu se myslím jako fotograf asi moc nedostane. A co Megan? Megan by chtěla mluvit s Agnes. Tak si myslím, že to by klidně mohla. Zavolá na Agnes. Zavolat. Ona už docela dobrá v té józe. Pocit blaženosti z jóky. Možná by zítra, když bude neděle, mohla vyrazit zase na jógu. To by asi mohla. Vidíme. Čet má trošku hlad. Se nedivím, že mu vyhládlo. Chce se udělat nepořádek, viď? Tak pojď to tady probrat, prosím tě, hledat. Hledat. Megan to pak uklidní teda. Jo? Potřebuješ jít do koupelny. A dát si nějaký jídlo. Možná bychom mohli něco uvařit, když přijde návštěva. Ukáž, jaký umíš gurmánský jídla. Já nevím, to není moc dobrý, tak aby to dopadlo dobře, tak by mohl uvařit třeba francouzský toast, to je zase sladký, něco, co není sladký. Něco, co není sladký, čede. To moc není. Nachos pro celou rodinu. Tak Megan, zavolá si nebo ne? To je ještě směnu.
a povídat si s Agnes. Reginu. Pelarga Zakuni. Sensen Gorge. Bethate Shamagra. Grinoi Forty. Sensibi Kinaku. Swarspa. Či dneska je kuchař Ah, a už bude skoro poledne. Nilsy. Sensibi Kinaku. Swarspa. Gathara. Tak by, Ježiš, co děláš, Čede? Jestli možná malinko pohnout. Proč se jí to nevod to? Olu. Megan by možná teda mohla něco vylepšit, ale já nevím co. Co bys tak, nebo víš co, pojď si číst. Číst. Co to tady vaří? Na čosky. Megan má pohodovou sobotu, koukám. Ještě chvíli, než se nastěhuje. Kam s tím jdeš? Ty teď nemáš jíst, ty teď máš se jít osprchovat, chápeš? Tak šup. A koukám zase na Megan, aby to je prostě uklidila. Uklidit. Bombzoi Uklidit. Felinas. Je to něco spáchne. Uklidit zkažené jídlo. A či by to tam mělo ještě vytřít a pak už snad budeme moct nastěhovat Zoe. A víš co, vem si, Čede, něco, co už je tam trošku díl. Vem si špagety a ty načosky si necháte na večeři, jo? Tak šup. Teď jste se tam zasekli oba, že jo? Jo. Tak Čede, počkej chvíli, jo? Pojď sem. On ti to tam dej. Šup. Jo. Dobře, tak to uděláme tak, že to čedveme teď. Megan uklidí ty zkažené věci. Tohle vyhodí. Tak, a bude to. Ještě tohle. Ještě něco? Snad ne. Ještě tohle. Chudák, co se celou sobotu prostě to uklízí. Já ti říkám, Čede, že tohle po sobě odneseš už ty. Já můžu stěhovat Zoe. Tím co to dojíš. Tak Meg. A už je tady pořádek konečně. Teď to dojet a teď to uklidíš. Uklid to. Máš štěstí jediný, fakt. Tak, no. A já si myslím, že všechno je úplně ready na to, aby se k nám přistěhoval Zoe. A už nám jde zase někdo otravovat, námi, jo? Nic, já to tady střihnu a půjdu sem hodit Zoe k ním do domu. Vrátili jsme se k Harrisonovům a Zoe už je tady, takže už s náma bydlí. A já myslím, že se si mě jako ona je pořád v tom oblečku, co tady byla na té party a vás si přeje. Přeje si být šťastná a přeje si vyprávět vtip. A ona má aspiraci nejlepší kámoška na světě. A já jsem se chtěla podívat ne na dovednosti, ale tady na osobnostní charakteristiky. Ona je truhlička, takže je veselá. Truhlička je, hravá, tady je veselá, družná a nemotorná. Takže podívám se, jestli má někoho v rodině, v rodokmenu. Ne, nemá. Takže jo, takže teď už jsou spolubydlící, myslím, že Čet by jí měl prostě aspoň obejmout. A pozbudit jí, to určitě taky. Takže nejdřív bychom ji měli obejmout. Kde to je? Obejmout a hned potom ji pozbudíme.
jestli to jde. Drcnout boky ne a povzbudit, aby nebyla už smutná. A já, co jsem udělala, tak jsem jim přidala 3000, protože jsou v té domácnosti, kde žila, tak měla nějakých 15 000, tak jsem říkala, že by bylo fajn, kdyby se to rozdělili, tak jsem jim dala aspoň 3000, aby měla něco do začátku, protože to je fér, že to jakoby není podvádění. Že přece neodchází s tím, že nemá prostě vůbec nic. Až jsem zjistila, jestli náhodou nemá něco v inventáři. Jo, má tady fotky se svým bývalým přítelem. Jo. Tak ty pak dáme asi do pokojíčku, jestli bude ještě smutná, uvidíme. Nebo jestli je tam bude chtít. Tak, jo. Tak řekni ještě, že jsi jako rád, že tady fakt je. A pak ji seznámíme s Megan hned, jo? Oni se vlastně znají. Neznají. Tak se pojď přestavit, Mac, ať se tady necítí to. Nesvá. Jo? Čede, dej jim jako trochu prostoru chvíli. Běž pryč. Ani si povídej. Budeme dělat, že tady námi není. Dneska se to fakt jako moc nehodí, jo? A já půjdu tady to otevřít. Dáme jim, aby si dali všichni oběd hezky. Takže Čede, pojď prosím tě svolat k jídlu. Tak, fajn. Ať se Megan se Zoe jako seznáměj. Pojď se s ní seznámit, Mac. No, to je teda seznámení. Zádama. Ahoj Zoe. Ahoj, promiň Megan, že jsem tak vetřela, já prostě fakt nemám kam jít. Jo, to je v pohodě. Co když jsme si dali oběd? Dobře, tak jo. Ještě si dá oběd. Tak já jsem z toho docela nadšená, že tady máme novou... musíme koupit další židli. Hned teď. Že máme novou spolubydlící. Možná koupíme rovnou 2. Tak, židle už jsou tady, jsem si všichni v pohodě vejdou. A pojď si sednout k ní, Megan. Budeme se s ní bavit. Kam jdeš, Čede, prosím tě? Když si sednout k ní, doufám? Fajn. A jak seš na tom, Zoe? To na ní kouká, nemluví? Už? Jak seš na tom, Zoe? Co mám dělat? No, tak jako nějak si zvyknu snad. To je dobře, já jsem možná jsem nastěhovala. Tak jo, všichni jsou nějak v klídku, to vypadá. A měli bychom Zoe nějak zařídit to dole. Takže já tam teďka asi skočím a zkusím to nějak zařídit a střihnu to. Mně Zoe připadá taková jemná, takže jsem dala takovouhle postel jenom a noční stolek s lampičkou, takový všechno v jemných barvách a tady jsem ještě šoupla šatník, aby jsem měla kam dávat oblečky. A až se tady odsaď vystěhuje, což už bude asi hodně brzo, protože bych chtěla asi tak v příštím díle, nebo prostě možná ještě před příštím dílem nějak trošku zařídit ten ateliér. Tak myslím, tady Zoe bude mít dost pohodlí i místa. Myslím, že to bude v pohodě. Takže fajn. A teď nevím, co tady momentálně s Megan. Ona to tady uklízí. A já bych řekla, že by se Zoe měla asi převíst. A ještě vlastně bych chtěla, měla se kamarádi s Dinou, chovat se k ní přátelsky. Zoe, a jak je to teda s tou tvojí prácí? No já v podstatě jako po víkendu bych měla nastoupit do nové práce. Já jsem teďka dodělala teďka nedávno školu, že jo, vysokou lékařskou fakultu, takže by se měla být paní doktorka, tak proto odcházím. Jo, já vím, že jsi to dělá, tak už to máš hotový. Tak to moc gratuluju, děkuju, můžu tě obejmout? Aha, určitě.
Takže pojď ji obejmout. Bane. Vobi Ibsa Bibdo. Quest. Další možnosti obejmout. Lunisi Sloom. Kadisarba. Tak to tady uklidila. Šlo mi do koupelny. Doufám, že není moc naštvaná, že tady Zoe bydlí, ale vypadá, že to bude v pohodě. A možná by mohla zavolat Anešce ještě. Angie. Angie. Oni se spolu fotí. Oni jsou fakt dobrý kamarádi. To jsem ráda. A myslím, že spolu mohli vyfotit ještě jakoby první společný den. Vyfotit se Zoe, že už tady spolu bydlej. Hey boy. Teď se vyfotit první fotka ve domově. OK? Počkat. A já chtěla nafotat. Jo, aha, on to vyfotil si na ten. Na mobil. Vinkapa Baru. Na foťák ještě čede. Ču. Varuda Kampol. Lumbik Jarl. Burbachel Leaf. A chtěla jsem, aby Megan ještě zavolala teda Agnes. And Pechilo. A zavolala. Patur. Vinosa Batanabe. Sapula. Tak vyfotíte se nebo ne? Yakalau Dunba. Šup, Rugi Payun. šup, šup. Přeje? Poznat, když se znáte snad hodně dobře, ne? Vy se fakt nevyfotíte? Já nevím, že to teď šedově nějak blbne, že prostě vždycky mám vyfotit se. A to nějak jako nefunguje. Teď? Jo, už to jde. Angie. Jo, to je hezká. Nová spolubydlící Zoe je tady. Ještě uděláme radši jednu. Kdyby nevyšla, ať mají každý jednu do pokoje. Super. A Zoe by teda měla zavolat a získat si práci. Ne, tady asi ne, na počítači. Kariéra, najít si práci. Čili já budu zkontrolovat, jsem nějaký mail z té nový práce, jo? Jo, ok, pohodě. Co potřebuje chat, koukat se na telku chvilku asi. Budeme sledovat třeba. Takže lékařka, jo? Jdem na to, lékařka. Kdo by nechtěl být zodpovědný za zdraví a život jiného simíka? Lékař, který bude úspěšně stoupat po kariérním žebříčku, bude odměněn různými zajímavými předměty, například chirurgickým světlem na stojanu nebo kostlivcem životní velikosti. Zajímavý. Který oživí proč dětský pokojíček. A to není zdaleka vše. Budete si moci zpřítomnit vlastní lékařské oblečení a robu pro pacienta, takže si budete moci hrát na doktora i doma. Fajn. A ona by začala už zítra. No dobře, no, tak jo, tak to berem. Měla by Zoe změnit práci a začít jako stážistka, pokud přijme novou práci, skončí ve svém aktuálním zaměstnání sloupařka Radilka. No samozřejmě. Ukončení kariéry spisovatelka. Zoe už nepracuje v knihkupectví Zoe už nepracuje v knihkupectví Mrožovský. Rozhodla se, že je čas vydat se novým směrem, tedy alespoň v profesním životě, no i v osobním. A zahájení kariéry lékařka pracuje jako stážistka v laboratoře Simulacron. První směna je v neděli v 7, takže už zítra. Tam asi s ní budu muset jít. Čede, tak já pracuji už zítra. Aha. No, tak to je fajn. No, tak aspoň nebudu mít jako čas být smutná. Dobrý, já pošlu Čeda asi běhat, když přijde, že je nějaký obtloustlej. Trošku. Co ty bys chtěla? Charisma a najít si kamaráda. Tak já myslím, že jako ideální čas si trošku pokecat. Nejdřív by se mohla převlít, ne? Změnit to oblečení na, jakož to tam máš na každodenní. To ji pak asi musíme taky změnit. A sledovat kanál, třeba něco zábavného, ať ti to rozveselí. Megan, dáme, ať se k ní jde sednout. Ať se holky trochu pokecají. Ať se trošku seznámí a tak. Protože Megan by chtěla zavolat asi Agnes. Tak já nevím, možná, že ji pošlu na návštěvu. Na chvíli. Já jsem si chtěla co potřebuje Zoe. A až se možná má podívat taky na její schopnosti.
Charisma na dvojce, fotografování, komedie, neplecha, vaření na jedničce. No. Nic zázračného tam nemáme úplně. A co do práce bude potřeba? A naplno se věnujte lékařské profesi. No tak to určitě uděláme. A jde teda už zítra. Dobrá. No. Ona by si k tomu mohla vzít nějaké jídlo. Špagety. A to je tak všechno, ona nic jakoby moc nepotřebuje. A pak by to mohla přepnout na něco, třeba na zprávy. Je večer, se Megan ještě kouká na zprávy. Tak Čet už je doma a trošku nám zapáchá. Takže se pojď osprchovat. A má malou zábavu, takže se potom přidá určitě k Zoe. Sledovat. A budu chtít asi možná Megan, když do práce, Meg? Zítra ne, takže bych ji poslala na rychlou návštěvu, asi jo. Takže budeme cestovat. Přece nemám dneska volno, tak proč bych mohla vyrazit? Možná jsme vyrazit do baru, ale tak nic, tak pojede k Agnes. No a vypadá to, že Agnes není doma. Takže ji zase vyškrtneme. A zkusíme ji teda pozvat k trávení času sem. A tady trávení času na pozemek Agnes. Mohl by si jít posadit třeba tamhle na tady grilovací místečku. Přijde? Přijde Agnes? Nebo ne? Už k nám míří. Ale doma nebyla, tak nevím, kde byla. Už je tady. Takže ji budeme pozdravit. A pak bych chtěla, aby si šli pokecat někam semka. V tom, co je nového a tak. Že tady chodí nahej, ježišmarja, máte tady novou spolubydlící, tak neblázni. Co by se k němu přidat? Tak. Pak musím Zoe změnit ty oblečky, tohle jí nesluší. Povídejte si, ne? Nebo se nebudete povídat? Flirtovací, no to ne. Ale mohu by probírat třeba klepy. A třeba, já nevím. Mohu jí vyprávět o přírodě. Povídáte si, holky? Jo. Trošku by se mohla víc zpřátelit, si myslím. Můžeme probírat logické hádanky a můžeme třeba vyprávět poutou historku a můžeme si říct všichni o politice a co ještě? Dát tipy na duševní relaxaci, to určitě. Stěžovat si na práci, to ne, to Megan přece baví, jako proč by si stěžovala? A probírat klepy o spolupracovnících. Tak Čet si vykládá se Zoe. Tak sobotní večer probíhá úplně v klídku tady u nich i s novou spolubydlící Zoe a já už tady video ukončím, aby nebylo moc dlouhý a jako vždycky budu hrozně ráda, když mi video nějak ohodnotíte, třeba mi dáte like, a nebo mi napíšete nějaký komentář, a nebo moje video budete sdílet, aby nás tady bylo co nejvíc. A já se budu těšit na příště, mějte se skvěle, užijte si den a susu.